a páni, Jan Kraus. Děkuju, dobrý večer. Děkuji úctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji úctivě. Nevím, jestli jste to zaznamenali, jako já v rádiu pořád hlásili, že je poslední den na daňový přiznání, teda lépe řečeno, bude vzat přiznání a pak všechny prachy, co máte. Jednak mně to přijde hnusný, že mě to furt připomínají, připomíná mi to i poradkyně a tak dále. Teda je pravda, že pokud máte poradce, můžete platit až na konci června. Ale pořád to od rána opakovali, taky nevím, proč od rána celý den. Ale současně s tím, jak tohle opakovali, tak se dočtu svůj oblíbený hit, že ten internet pro venkov, kde máme slíbeno, že bychom mohli dostat 14 miliard od Evropské unie a už 2 roky, nebo 3, nebo 5, já nevím, prostě já mám pocit, že každou chvíli o tom čtu a hrozně dlouho. Jediný, co píšou, že je to v ohrožení. Ale asi 3 roky čtu, je to v ohrožení. Je to brzo, už za 3 roky. Teď už to má být dokonce za měsíc nebo jak dlouho a dočet jsem se, máme na to novýho ministra, věnoval se tomu premiér, že vyměnili ministra a tak dále a končí to tím, je to v ohrožení, možná se to nestihne, takže ty peníze nedostaneme a když to teda zrealizujeme, tak to budeme muset zaplatit ze svýho. Jsem si říkal, jak oni organizují ten čas, jak to dělají. A k tomu přišla druhá zpráva, ta mi to trošku vysvětlila. My máme tady v Praze tu Blanku slavnou, ten tunel, to je dobrý, ten tunel, to urychlí. A postavili jsme si Blanku, tam jsou 2 parkoviště a ani jedno není v provozu. Rok a půl. Je v ohrožení, jestli to parkoviště prej bude fungovat, protože hledají správce. No, co potřebujete v parkovišti? To je plac, kde je nějaká vzduchotechnika a správce. Nikdy jiného už tam snad není. Oni nemají toho správce rok a půl, nebo já nemám dlouho. A říkají, že se uvidí, kdy to bude, že buď za půl roku, nebo za rok. Tam je 1000 míst, tady 500, Blanka jezdí, parking nefunguje. A já si říkám, co taková země může, co kdyby byl nějaký konflikt. My bychom řekli, my se tam objevíme brzy, počkejte tam na nás. My tam taky přeletíme a zautočíme, ale letos ne, protože je to v ohrožení. Příští rok taky ne, jde to na vládu. Jako ono to vyjadřuje něco hluboce podstatného a nějaký výraz šílený neschopnosti. O to drzejší mně přijde, že my máme platit daně včas. My tady nežijeme jako, že stát nás řídí. Stát to je jaksi něco, co společně vytváříme. Tak ty, co mají na starosti vytvářet tyhle ty státní úkoly, ať je vytvářejí včas, nebo já zaplatím daně až za rok.